OK, čau, já vás vítám tady Magdobil u dalšího videa z My Free Zone. Tak, se nám to hezky načetlo. Odmítl. Chceš loket na zuby? To je všechno? Není. Nevím proč, ale z nějakého důvodu je to prostě, jo už. Kamu ne, teď ta nejde volnější nabídka, to nevím. Jupi, nová úroveň. Jupi, stříbrný booster. 10, takže mi... Kámo, takže my, když si koupíme 10 těch rozšiřovaných malouků, který jsou tisícovky, tak to stejně dostaneme zpátky. To ještě jakoby ty platí, takže... A hned bych mohl ještě dostat jakoby tady v tom. Je tam to tuším taky. Nevím, proč mi z tohohle nedal peníze, možná jich tam je málo. I jakoby přes ten den. Nakonec si ty boostery budu šetřit a pak v nějakým díle je jakoby šetřený. Prostě. Pojď na to chci mít ty zvuky, ale nechci tam mít ty písně. OK, a teď to s radostí udělám. Protože jste to tisícovka, ale zase čím víc stánků, tím víc peněz, to se vyplatí. Zase. Tam je obsazený míst. To dám sem do rohu. A to pak když tak přemístím, ale to je teďka jedno. Koupím teda ty jedny hajzly, nebo rovnou ty dvoje, když mám ten úkol, tak koupíme dva hajzly. Jeden hajzl sem. Uhni. Jo, a já ho musím pak ještě posunout. Jeden hajzl. A dám ho sem. Tak. Plnili jsme penězky. Jo, já vím, že to má dva boostry. No a co? Teda v tom stříbrném není nic, ty vole. Kamo, ale já nechci, aby mě to tady blikalo, ne? Já vím, že mám boostry, kámo, to mi nemusí říkat. Jo, jsme smut. To zase buď dělá na zvířata. Protože tohle je král, tohle je klokani, šimpanz, tohle, hlava, tohle koaly, tohle kozy, tohle.
Pávice tohle, prase tohle, ovce tohle, to je všechno. A močumy, teď to je, já nevím, jestli tady ta tráva, co je tady, tak jestli to může, to by tak ty rozšířit, že bych rozšířil celý ten les, to je jenom na počítači. To je jenom na mobilu, na počítači, to je ten bug. Není. Pobav se. Jeden. Jupi. Jo, ten ještě nepotřebuje. Co pávice? Jo. No hura. Splněno. Do. To je jedno. Ty rostliny jsou. Hele, vůk. Ještě jako nemůžu velkou lesní dohradu. To je dost daprt. A můj, ale to jako stojí. Jako 110 eur, kámo, to je nějakých, ne, 110 eur je nějakých 7 000. Ne, to je 5 000, kámo, 110 eur. Ne, to nemůže stát tolik. Ty píšu, jo. I vlastně tolik to stojí, ale jakoby ty si koupíš 100 diamantů, tak to se nevím, jestli to musíš koupit i jednu věc, nebo ne. No, nevím, ale to je jedno. To zkrátíme. Díváme se, co dneska to vyměňuje. To mi dává. OK. Já to beru, já nevím, kdo to chce. Hele, břečťan. Tak to si beru, platím, ne? Hej.
Kamu, tak ty lidi jsou fakt divný. Ale já to chci jakože vyměnit. Aha, takže teď to asi nejde vyměnit. To je jedno. Ne, co se mi nevypla. Dáme se normálně ostatními. Jo, protože já to nějak dal dřív, ale to je stejně divný. Jo. Teď já jsem postavil, to chcete ještě další. Nedám vám nic. Co jako myslí nějak hodně. Jo, ten břečťan. Tak, dás. Zase. Tak jo, mějte se krásně a čus.